chci vám jenom říct, že jako co potřebujete asi tak na malování. Takže ukážu vám to, co potřebujete, jenom co potřebujete. Ano? Tak počkejte. Takže na malování potřebujete půdr, takový, takový půdr do toho, že když je takový světlý, protože no světlý. No a měli byste ho používat od povdr, je fakt dobrý a teda tak. Používám jenom málo, takže si musím koupit novej. Já ho používám vždycky. Víte? No. A pak potřebujete řasenku. Kovou. No. Je to od Astor Blast Wonders. Tak vypadá. Četeček má takový. A vlastně to jako stačí, takový svědeček, že? Budete být taky hrubej. A hodně to silo pořádně. Počkejte, Milanečku, já minutku. Pak potřebujete samozřejmě mám ukázat takové ty maličké, že ty velké mám třetiny a myslím, jak se to jmenuje. Bratce. Takže tak vypadají. Jsou tam jenom 4 barvy. A takový štěteček, jo, na ty stěny jako vůči. Tak potřebujete nějakou linku, já používám i černou hlavně, ale teď vám chci ukázat od špitkavou. Dává se to tady. Tady, že? Tak. Vypadá to takhle. Můžu vám to ukázat i na oku, jako jo? Vypadá to na oko, ale přes tu kameru to moc nejde vidět. Potřebujete nějaký les. Já mám za nové karoliny. No, byl fajn, mě se líbil, takže je to dětský, ale fakt je dobrý. Vypadá tak. A má tam 3 různé barvy. Já používám nejvíc asi tu světlou, no, nejde moc vidět. Jo, jinak ty dvě jdou strašně hodně vidět. Takže já používám asi tady tu světlou, jo, víš to? A pak si na to přidáváte, já nevím, trochu síťší barvu, to bude těnku. Takovou, já používám světlobarvy na rty. No furt to vadí. Takže jsem dala jenom na kabelní zuby. A pak potřebujete nějakou voňavku, třeba můžete. Takže já mám tady tu malou, já mám jinak velké strašné voňavky a asi je šetří, takže používám teď tu malinkou. Voní po jahodách.
Je to, a můžete si to přečíst sami, až vám můžu to, nechám vám to 10 sekund. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. A pak jdeme žeben, že ten to je jedno. A pak měl jako ten, třeba když je to, myslím, že to je takovou barvu. Jo, takovou. A to je všem. A pak líčka, že? Máme líčka, který tady nemám, že? Musela dneska kopírovat, že jsem zapomněla. Takže tam jdu. Prostě. Hlavně se vám líbilo, co potřebujete na líčení hlavně. Na takové obyčejné. Takže možná mě se ještě mohla ukázat, ale nevím co. Uvidíme se v příštím videu. Tak ahoj.